zpěvák Marek Ztracený. A pak dlouho nic a pak ten zbytek pole. Já mám nějaké tipy na vítěze v každé kategorii. To je taková odpověď, jako víte, kolik hodin vím, dobře, necháme to tak. Dneska to musím oslavit, Tivo, to je úplně, to se nemusí opakovat vůbec. Mm-hmm. No. Právě Leoš Mareš přišel a řekl, že teď si si dobře pamatuju, za 55 minut bylo vyprodáno. Já mu to moc nevěřím, jestli nevymýšlí. A pozdravuj syna a rodinu. Děkuju, toho si moc vážím. Jsme ve Fóru Karlín a dnes se vyhlašují výsledky hudební ankety Český Slavík 2023. Jak to dnes dopadne, se dozvíme, ale s kým budeme mluvit, to uvidíme během následujících minut. Držte nám pěsti, budeme se snažit mluvit s každým, kdo v dnešním hudebním světě něco znamená. Děcka už spí. Máš na kontě teď vlastně poslední klip v Peřinách. Taky nový album, rodinné album, takový soundtrack pro unavené rodiče. Cítíš se dneska dobře, unaveně, veselé? Cítím se dobře, samozřejmě byl bych taky rád doma, ale jsem i rád tady. A zároveň bych ještě zmínil, že vlastně krom těchto kategorií i v kategorii písnička roku mám dva kandidáty, na kterých jsem se podílel, ať Mirai tenkrát nebo opět Radeček Hory. Takže i v tomhle kole mám svoje želízka, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Tak sorry, že mám rád hory. Chlapi, myslíte, že to dneska cinkne? Že to padne, ty vaše hory krásné? No tak maminka dneska ráno říkala, že nám to vyjde, protože ta písnička je moc hezká a my jsme nominovaní na píseň roku, tak co myslíš ty, Zbyňku? Já upřímně bych vám to přál nejvíc. Když to klapne, tak platí teda plavky? Že budeš vystupovat v prosinci na koncertě v plavkách? Cokoliv. Já z toho budu mít takovou radost, že budu souhlasit naprosto se vším. Já myslím, že to bude Eva Farná. Je tam vždycky souboj s Luckou Bílou. Fandím dlouho, Lucie Bílá už toho vyhrála hodně, je samozřejmě skvělá, ale Eva Farná je ještě přeci jen jako, i když jí to taky utíká, ale je to výborná zpěvačka, má výborný nápady, dobrou kapelu, tak tomu fandím. Do noci schovaná. Mám vy jako legenda už dnes, doufám, že to nebudete brát ode mě zlé. To je hezký. Tak se chystáte jako vzácný host na turné Lucie Bílé, 9.12. do Státní opery, jak se těšíte? Těším se obzvlášť, protože to bude pernej den. Já 9.12. mám v Národním divadle představení v 19 hodin. Budu končit 9:30. Vyzvednou mě autem a hned mě povezou do Státní opery, kde pak s Luckou vystoupí ve sporu. Co skupina Krištof? Turné bude? Na jaře bychom chtěli vyjet na turné, nebo vyjedeme. V létě se zase rozparádíme na našich kempech. A to bude možná na nějakou chvilku naposled, protože myslím, že potom se zavřeme do studia a budeme vytvářet nějaké nové písničky. Jo, už to tak má. Evi, my si tě pamatujeme už od začátku. Tady u nás v České republice si pamatuju tu holku, která tam přišla s těma rovnátkama a dala, měl jsi mě vůbec rád. Je tady za tou velikou osobností, kterou teď tady vidíme a přebírá tady ty nejvyšší ocenění, pořád ta malá holka, jako dokáže se tam projevit? Je tam, no. Já mám pocit, že je furt jako stejná. A je to až jako pro mě dojemné, jak ten čas fakt utíká, to vůbec nechápu, že jsem tady fakt stála poprvé před 17 lety. A my jsme Očko Star, kdo je pro tebe opravdová star? Může to být zahraniční, může to být u nás? Beyoncé, Taylor Swift, u nás aktuálně mě strašně baví Sofia Mežmeš třeba. A přijde mi, že je to jako star, která bude ještě hodně vysoko. A je vysoká, bude ještě vejš, skvěle zpívá, skvěle rapuje a hrozně mě baví. Tak to je třeba pro mě taková jako fakt takový jako naděje mladý hudby. A Pam Rabbit, tu miluju taky hrozně. A Annabelle. Prosím tě, co Potomek a tvoje muzika? Vlastně moc nevím, protože já doma moc jako nespívám vlastně. Já tak nějak zpívám víc v práci a někdy to jako, že můžu pouštět hudbu, někdy mi můj syn zakazuje zpívat, protože nemám kytaru. To není jako argument, že nemůžu zpívat, protože nemám kytaru a táta zpívá s kytarou, takže ten může. Možná jsem blázen, ale stále věřím. Dneska mi to přišlo, že jsi byl strašně upřímný od srdce, že jsi byl až jako nakřáplej do těch slz. Je to hodně silný, že jo? To je to zvláštní, protože když si vzpomenu, že skáčeš před 35 tisíci lidí v Edenu a jsi happy a všechno ti jde a pak přijdeš sem a byl jsem fakt dojatej a občas mi docházely slova, neměl jsem připravenou řeč do detailů a
bylo to krásný, jsem šťastný chlap a vlastně jsem si v tu chvíli uvědomil a to mě rozhodilo, že já mám úplně všechno a hrozně si to vážím a jsem strašně rád, že to můžu sdílet s rodinou, s mými přáteli a s tebou. No, děkuju, já taky. Cítíš to všechno teď jako o to silnějš, že prostě jsi byl v určitý fázi, kdy jsi vylítl nahoru, pak to šlo dolů, pak to bylo náročný a pak jsi se zase zvedal? Je zajímavý, že nevím, jestli to je dobře nebo špatně, já se samozřejmě pamatuju, odkud pocházím, co jsem zač, ale ty věci, které nejsou povedené nebo bylo ošklivý, jsem zapomněl. A já už si pamatuju to hezký a je hezký přebírat tady slavíky, je hezký já pro tolik lidí, ale já si nejvíc přeju se vrátit domů, aby tam mě čeká můj syn a moje paní a možná k tomu jsem dospěl. Dneska byl na pódiu takový kouzelný moment, kdy jste spustili prodej lístků na veliký koncert. Můžete nám k tomu říct sama za sebe víc, ať se neptám a nechám to na vás? Tak byla jsem oslovena Leošem Marešem a musím říct, že to bylo i takové naše přání organizovat neuvěřitelným způsobem opravdu světovou show. A právě Leoš Mareš přišel a řekl, že teď, jestli si dobře pamatuju, za 55 minut bylo vyprodáno. Moc nevěřím, si nevymýšlí, ale viděla jsem teda ty čísla a zdá se, že je to pravda. A mám hroznou radost. Víte, kolik koncertů je teď v nejbližší době před vámi, třeba do konce roku ještě? Tak počet vám určitě neřeknu, ale je jich hodně a vyvrcholením bude koncert vánoční v Lucerně. My jsme opravdu měli ten moment, ti, co jsme vás pozorovali, že jsme se začali všichni jako do rytmu hýbat a užívat si ty písničky. Já jsem myslela, že řeknete, že jste se začali bát. Ne, to vůbec ne. To vůbec ne. Byl tady dneska, cítila jste to publikum? Cítila jsem úžasnou atmosféru a hlavně mě těšilo, protože blízcí kolegové seděli pode mnou a já jsem jim viděla do tváře a tak bylo pro mě ohromně povzbuzující, že jsem viděla na jejich tvářích úsměvy, pohyb a prostě to je, myslím, největší ocenění, když přímo kolegové, nejenom publikum, to je samozřejmě taky důležitý, ocení váš venkov. Já půjdu dál!